Série Resident Evil je plná postav, která se snaží přežít v neuvěřitelně obtížných situacích proti obrovské přesile. Ve hře Resident Evil se objevuje několik padouchů, ale ve světě, v jakém se odehrávají tyto hry, musí kladěsové obvykle udělat něco strašného, aby přežili. To lze snadno říct i o Leonu Kennedym, postavě, která se poprvé objevila ve hře Resident Evil 2 jako jeden z hlavních hrdinů po boku Claire Redfield. Od tohoto prvního památného představení se Leon v sérii vrátil mnohokrát, vedle nespočet novinek a dalších mediálních děl série Resident Evil, jako jsou například Resident Evil 4 a Resident Evil 6, jako hlavní hrdina, ale vždy udělal vše proto, aby přežil, což jen dokazuje, proč je Leon jednou z hlavních postav série Resident Evil. Jenže několikrát došlo na situace, kdy se spíše prezentoval jako antihrdina než jako hrdina. A na tyto momenty se podíváme právě teď. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá Megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Leon byl vždy prezentován jako hrdina, postava bílého rytíře, jehož poslušnost vůči autoritám je během jeho účinkování v sérii Resident Evil nespochybnitelná. V Resident Evil 2 začíná jako policista Zelenáč a později je naverbován jako speciální vládní agent a ani jednou se nepostaví proti rozkazům nebo přestane věřit ve vládu, jako mocnost dobra za všech okolností. Tato naivita není sama o sobě zločinem, právě naopak. Ale bezvýhradná lojalita k orgánu moci, který může být a je ve hrách Resident Evil často zkrumpován, je obrovskou dírou ve schopnostech Leona jako hrdinské postavy. Díky tomu působí podezřele, už jen z toho důvodu, že v celé sérii dělají vládní zaměstnanci všechno špatně. Leon je hrdinská postava, ale už od jeho prvního vystoupení v Resident Evil 2 se objevují problémy s tím, jak je prezentován, když stojí proti ženským postavám. S Leonem byl vždy spojen drzý styl, který však v některých případech přesahuje míru, která by mohla hráčům znepříjemnit hraní za něj, což u Leona vytváří spíše problémy. Ve hře Resident Evil 4 je Leonovým úkolem zachránit prezidentovu dceru, ale při cestě s ní dochází k interakcím, kdy se Leon, ovládaný hráčem, může podívat dceři pod sukni a vidět její spodní prádlo. To dceru přiměje, aby Leona nazvala úchylem. Je snadné pochopit, proč se tato situace neobjevila v remakeu Resident Evil 4. V remakeu Resident Evil 2 se Leon po vypuknutí epidemie dostane na policejní stanici, kde pracuje, a zjistí, že téměř nikdo nezůstal naživu. Jeho poručík ještě dýchá, ale poručík Brana byl pokousán a jeho zranění ho brzy promění v zombie. Po rozhovoru s Branem by ho měl Leon zbavit utrpení. Místo toho Leon ponechá Brana svému osudu, aby se stal zombie. Poté, co jsme viděli, jak dopadli ostatní, je těžké uvěřit, že Leon vůbec myslel na Branovo pohodlí a nenabídl mu žádnou lékařskou pomoc. I když vlastně ono. Ale Brana to odmítl, než se znovu vydal na cestu. Na hrůzy tohoto světa nebyl nikdo připraven, ale i tak Leon některé situace nezvládl dobře. Dalším problémem Leonovy lásky ke všemu autoritativnímu je jeho odmítání věřit Benu Bertlucimu. Když Leon prochází kolem několika vězeňských cel, najde v jedné z nich uvězněného novináře Bena Bertlucciho. Při výslechu Bena Leonovi řekne, že ho tam policejní kapitán zavřel, protože se Ben chystal odhalit jeho korupci. Příliš dlouhé odmítání uvěřit, že by policejní kapitán mohl být jakkoliv skrumpovaný, vede policejního nováčka Leona k tomu, že zůstane stát na místě, zatímco pan X brutálně rozerve zeď za celou a Bena zabije. Kdyby Leon věřil ve schopnost vládních úředníků páchat zlé věci, Ben by dost možná přežil. Mezi čtvrtou a pátou hrou série Resident Evil se odehrával anime seriál Infinite Darkness. Dvojice, v níž vystupují Leon a Claire, odhalila tajemství, které skrývá vláda,
a Leon se opět kvůli svému postavení vládního úředníka a neschopnosti vidět jejich pochybení rozhodl zabránit Claire ve zveřejnění jejich zjištění. To, spolu s faktem, že se zdálo, že se nikam nedostane, když se sám snaží o zjištění, je druh nedbalosti, který vede k mnoha dalším zločinům páchaným stejnými lidmi ve vládě. Leon možná nepáchá zlo záměrně, ale rozhodně mu strašně často přihlíží a umožňuje, aby k němu docházelo. I když se to stalo v nekanonickém filmovém světě, Leon se nakonec objevil ve filmech Resident Evil s Milou Jovovich v pátém díle Resident Evil Odplata. V této verzi příběhu je Leon mnohem méně hrdinským dobrotincem a spolupracuje s Albertem Veskrem, aby se pokusil zachránit Alice ze zařízení korporace Umbrella. Přitom narazí na Becky, dětský klon vychovaný v tomto zařízení. Když Alice požaduje, aby ji také odvedli do bezpečí, Leon namítá, že snaha zachránit Becky je ztráta času. V jednom z nejpodlejších momentů, které Leon zažil, nebyla filmová verze postavy v jeho nejlepší formě. Leonovy problémy s přesvědčením, že vláda chce konat jen dobro, převažují nad jeho neustálým problémem s přesvědčením, že Ada Wong je dobrá. Tato komplikovaná láska začala v Resident Evil 2 a navzdory zradě za ní Leon vždy schytá kulku. Leon se však s Adou prostě nikdy nepoučí a v Resident Evil 4 jeho důvěra v Adu vede k tomu, že se parazit Las Plagas dostane do nesprávných rukou. I po tom všem stále trvá na tom, že bude v Resident Evil 6 bojovat s Chrisem Redfieldem, aby se pokusil Adu ochránit. Leon, který se v ní neustále trapně mýlí, si musí lépe vybírat romantické vztahy. Jinak, co si o tomhletom všem myslíte? Jaký máte po tomhletom všem názor na Leona? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.